Opět vás zdravím z našeho českého zlatnictví. Tentokrát se na nás obrátila naše dlouholetá klientka. Bohužel se jí dostal tento nádherný briliantový prsten do dveří, zachránilo jí to prstíček, ale prsten dostal velikou ránu a téměř je zničený. Brilianty jsou věčné, brilianty vydržely. Proto vlastně se pustíme do kompletní rekonstrukce, respektive uděláme podle tohoto nádherného prvorepublikového šperku prsten nový, který bude inspirován tímto vzorem. Když jsem si udělal takový nákres, jak bude vlastně prstýnek vypadat, bude to prstýnek patrový, v centru jsou dva velké brilianty, jejich průměr je 4 mm, pak bude spodní patro a nad tímto spodním patrem budou ještě drobné nástavky. Takže uvidíme, jak se bude líbit, věřím, že se povede. Po dohodě s klientem jsem nakonec přistoupil k celkové rekonstrukci prstýnku. Zachoval jsem obruby u velkých briliantů, aby duch toho prstenu vlastně prvorepublikového zůstal vlastně stále v tom prstýnku. Obruba, včetně šíny, to je vlastně ta část, která obklopuje prst, je nová, ale vychází přesně vlastně z té tradice výroby prvorepublikových prstínků. Z boku vypadá prstýnek takhle, aby do něj prostupovalo světlo. Myslím, že se povedl. Takže můžu předat hotové dílo. Jak se těšíte? Těším se strašně moc, já jsem ani nemohla dospat, opravdu. Tak snad to splní vaše očekávání. Tak. Prosím. To je taková nádhera. Splnilo vaše očekávání? Splnilo to na 1000%, protože opravdu nepoznala bych to, kdybych to nevěděla. Vlastně ty středové brilianty vlastně jsou i v tom původním uchycení, takže ten duch toho prstníku zůstal vlastně, ano, a ten vlastně ty nástavky, které jsou vlastně v okolí těch dvou briliantů. Ožil vlastně, babička ožila. To je krásné. To je taková, jste čaroděj. Je to neuvěřitelný, neuvěřitelný nádhera. Má potenciál stát se rodinným šperkem. To jo, tak to vždycky bylo vlastně, ale... Ať ožije. To mi třesou ruce. To je tak krásný. Vidíte to úplně viditelně, se mi třesou. Krásný. Nádhera, překrásný.